stroj JAS-39 Gripen je víceúčelový proudový bojový letoun vyvinutý a vyráběný švédskou společností Saab, který ve výzbroji nahradil starší typy, které jsme už tady na trh na to mohli v minulých letech vidět, stroje Draken a taky Viggen. Je to stíhací, bitevní a průzkumný letoun. Právě z těchto slov se skládá zkrátka JAS, která tento stroj označuje. Teď jsme mohli vidět vypouštění tzv. Flair, což jsou klapné cíle. Jak jsme mohli vidět u švédského Gripenu, toho modernějšího Gripenu verze E, tak i tento Gripen verze C maďarských vzdušných sil nám bude demonstrovat určitě průlet na nejnižší možné rychlosti už za chvíli a taky na nejvyšší maximální podzvukové rychlosti. Thank you.
právě teď můžeme vidět letoun JAS-39 Gripen C na minimální rychlosti.